Dobrý den, mé jméno je Petr Minář a pro projekt Smart Circuit jsem prováděl rozhovor ve firmě Dřevodílo Rousínov s panem Michalem Navrátilem, který ovšem nesouhlasil se zaznamenáním krátkého videa a proto výstup z rozhovoru interpretuji tímto způsobem. Firma Dřevodílo Rousínov je tradiční výrobce nábytku v Rousínově v Jihomoravském kraji. Zakládá si na dlouholeté tradici a všechny kroky, které činí v souvislosti s digitalizací a cirkulární ekonomikou, tak činí v kontextu zvýšení efektivity, ze snížení plýtvání jak materiálu, tak energie a snížení ceny. Firma jako taková, majitel firmy má velmi zajímavé nápady, takže ačkoliv nemá žádný projekt, který by souvisel a definitivně řídil implementaci digitalizace v souvislosti s cirkulární ekonomikou, s cirkulární tranzicí, tak se objeví střípky, které s cirkularitou souvisí, a to je například využití odřezků z desek, dřevěných desek, ze kterých vyrábí nábytek, které ty odřezky využívají pro konstrukci nábytku na místech, kde není vidět, nebo z těch odřezků vytváří nové výrobky a využívají principu takzvaného upcyclingu. Co se týká využití odpadu, dalšího využití odpadu, který mají, tak je to samozřejmě energetické využití odpadu. A jako každá firma zpracovávající dřevěný materiál, tak vytápí své prostory právě tímto odpadem, tudíž minimalizuje náklad na vytápění externí zdroje energie. Co se týká nějakého povědomí o cirkulární tranzici, o možnostech cirkulárních biznesových modelů nebo o v podstatě environmentálním sociálním reportingu ESG, tak firma nemá žádný přehled. Vlastně zmiňuje, že chybí v regionu jakási osvěta na toto téma, tudíž v současné chvíli, v okamžiku, kdy se setkají ve výběrovém řízení s požadavkem na report uhlíkové stopy nebo ESG report, tak nejsou schopní vlastně tomuto požadavku dostat a těmto tendrům, těmto výběrovým řízením se spíše vyhýbají. Zatím je to silně netrápí.